Už po druhé v letošním roce se ve zdejším komunitním centru sešli příznivci klubu Zdraví Tachov. První setkání mělo název Rovnováha ve výživě. Tématem další schůzky, která se uskutečnila v úterý 19. ledna, byly možnosti a limity zvládnutí depresivních a úzkostných stavů. Určitě je to potřebný pro lidi žil v dnešní době, kdy ten spěch, stres je mezi lidma. Role přednášejícího se ujal renomovaný psycholog Jiří Bauer. Setkání s touto tématikou organizoval Klub zdraví vůbec poprvé. Výběr témat všeobecně se prý odvíjí od ozdravně preventivního programu New Start, který je nosným projektem činnosti. My se snažíme ty přednášky vybírat teda odborníky na ty přednášky tak, aby to byly skutečně, skutečně zajímavé téma a aby ty odborníci přinesli co nejvíce pro optimální zdraví každého člověka. Každý si může vybrat tu přednášku nebo tu tematiku dle svého zájmu, záliby a myslím si, že ten program má opodstatnění. Klub zdraví Tachov začal v našem městě fungovat v lednu roku 2014. Své příznivce si našel hned od samého začátku. Účast na jednotlivých akcích se pohybuje okolo 40 lidí, což se prý jen tak nevidí. Ve Většinou se na těch klubech zdraví to pohybuje tak třeba 10-15 lidí, 20, když mají úspěch. Takže my tady převyšujeme vlastně nad průměr. Takže za to máme ještě větší vlastně radost, jako jsme za to rádi. S dosavadním zájmem je samozřejmě spokojený také hlavní iniciátor všeho dění Josef Svoboda, i když v jednom směru by se to podle něj zlepšit mohlo. Sporadicky sem chodí muži, takže tady ještě máme co napravovat. Zatím největší akcí Tachovského klubu byl Den zdraví, který se konal loni v září. Už několikrát byl hostem setkání například také Roman Uhrin, jeden z nejlepších kuchařů zdravé výživy u nás. Velký ohlas ale měla třeba i výuka Nordic Walkingu. V dalších aktivitách bude klub samozřejmě pokračovat. Určitě nebudeme to vzdávat. I kdyby sem chodilo pět lidí, tak to má smysl. Nejbližší akce se uskuteční už v úterý 2. února. Přednáška bude tentokrát na téma, jak zatočit s nadbytečnými kilogramy. Vstup je jako obvykle volný. Na konec měsíce přesně od 22. do 26. února pak klub připravuje odvykací kurz kouření. V tomto případě je ale nutné se přihlásit předem. Tato akce je pro vážné zájemce jo, a počet je limitován, ale ještě je čas a nějaké místa ještě se najdou. Přihlašování je možné na uvedeném telefonním čísle nebo prostřednictvím e-mailu.